Dobrý den, jmenuji se David Bauer a jako zástupce Národního pedagogického institutu České republiky mě těší, že se nám povedlo domluvit spolupráci s kolegyněmi, odbornými pracovnicemi z organizace Spondea, které vám prostřednictvím webináře představí téma Dítě má právo na dětství bez násilí. Jedná se o kolegyni Marianu Šimíkovou a paní kolegyni Martinu Ješkovou, kterým tímto rád a s potěšením předávám slovo. Tak dobrý den. Dobrý den. My bychom rádi vás přivítali na dnešním webináři, který se jmenuje Týrané, zneužívané a zanedbávané dítě ve škole. A jaké by měly být doporučené postupy pro pracovníky škol. Mé jméno je Martina Ješková a přijeli jsme z Brna z organizace Spondea, která pomáhá lidem a dětem, kteří jsou ohroženi násilím v rodině. Moje místo, kde pracuji ve Spondei, je intervenční centrum, což je sociální služba, která pomáhá lidem, kteří jsou ohroženi domácím násilím a nebezpečným pronásledováním. A moje kolegyně Mája. Já se jmenuji Mariana Šimíková a ve Spondei pracuji jako psycholožka v sociální službě krizová pomoc. Věnujeme se dětem, dospívajícím a dospělým, který prochází různými druhy krizí. A snažíme se těmito krizemi provést tak, aby v nich našli zase nějakou sílu řešit věci po své ose vlastní zodpovědnosti. My jsme teďka lektorky prvního semináře, které je zaměřeno na to, aby každé dítě mělo právo zažívat dětství bez násilí. V tomhletom prvním díle, v tomhletom webináři se budeme věnovat tomu, jakou násilí může mít podobu, jaké má formy, jaké jsou situace v rodinách, kde se násilí vyskytuje. A budeme se věnovat také tomu, jaké násilí může mít dopady na dítě, jak ho můžeme rozpoznávat a že škola může být právě místem jakési první detekce, prvního záchytu dítěte, které je ohrožené. Ale ten webinář je určen pro pedagogické a nepedagogické pracovníky škol a na to bude navazovat druhý webinář, který povedou naši kolegové z nadace Sirius a to už bude webinář, který je daleko více praktičtí zaměřen na to, jak konkrétně postupovat, které organizace a instituce oslovit, pokud škola zachytí dítě, které je ohrožené násilím. A je určen pro hlavně pracovníky ze školského poradenského pracoviště. Tyhle ty webináře jsou vlastně aktivitou, které daleko hlouběji a ještě více propracovávají téma právě týraného a zneužívaného dítěte a navazují na příručku, kterou vydala nadace Sirius na začátku roku 2024, kde jsme byli osloveni pro spolupráci a podíleli jsme se na prvních dvou kapitolách. A víc z téhleté příručky je potom více rozpracován do metodického doporučení, které vyšlo pod Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy a potom uvedeme odkazy, kde je možné si stáhnout tyhle ty příručky a používat je v praxi. Jak už jsem říkala, bylo nám potěšením, když kolegové z nadace Sirius se na nás obrátili, protože jsme vlastně lidé z praxe, kteří pracují s ohroženými dětmi a s ohroženými lidmi násilím. A byli jsme rádi, že jsme se mohli podílet na vzniku příručky. Tak když jsme přemýšleli, jak pojmout ty první dvě kapitoly a jak pracovníkům škol vlastně přiblížit problematiku ohrožených dětí, tak nás napadla metafora batohu, což je místo, které, nebo imaginární batoh, které si dítě nese na zádech a spolu s aktovkou, se kterou jde do školy, ve které má školní pomůcky. Tak si můžeme představit, že vlastně každé dítě má ještě nějaký imaginární batoh, ve kterém si přináší různé zkušenosti, radosti, smutky, zážitky, úzkosti, které jsou z rodiny a které ho vlastně velmi ovlivňují. A dítě, které je ohrožené, zažívá v domácnosti násilí jeho svědkem, nebo dokonce je i dítětem, kterým je ohrožený a je přímou obětí, tak tenhle ten batoh má naplněný spíše negativními zážitky, a přichází s emocemi, které může v té škole projevovat a které nemusí aktuálně odpovídat tomu, co se v té škole děje. To řekla moc hezky.
Chtěli jsme vlastně přiblížit tou metaforou takový jev, který je známý možná úplně všem lidem, že jo, jdeme do práce a taky nás ovlivňuje to, co jsme zažili třeba ráno, jak se nám stávalo, co jsme slyšeli, viděli, čeho jsme se účastnili, tak tady tímhle jsme se snažili nějak probudit možná, nevím, empatii nebo tu představivost pracovníků, trochu to zjednodušit. A do bublin jsme napsali takové věty, které, se kterými se často setkáváme i v naší praxi, co děti přináší za svá témata, starosti, trápení nebo nad čím jenom přemýšlí a co ovlivňuje to, jak se pak dál třeba soustředí na školní výkon, dejme tomu. Mm-hmm. A hlavně obrázek je něco, co daleko lépe zprostředkuje to, co chceme říct a možná je to často prostředek, který to daleko lépe stvární než slova. Zároveň ale také jsme chtěli ukázat, že škola je často pro děti, které jsou, zažívají násilí a jsou ohrožené, často může být místem, které má opravdu jinou atmosféru. Lidé tam komunikují jiným způsobem. Je to místo pro mnohé děti místem bezpečí, místem jakési předvídatelným. A je to úplně jiné prostředí, než ohrožené děti zažívají doma. A tahle ta zkušenost se vlastně velmi ukázala v době pandemie, kdy mnoho dětí vlastně takhle ztratilo jakýsi bezpečný prostor, prostor, kde si mohli na nějakou dobu odpočinout od právě od konfliktní nebo násilné atmosféry v rodině. A mnoho dětí může ve škole zažívat i nějaký úspěch, může zažívat pochvalu od učitele a je to právě úplně něco jiného, než zažívají doma. A přitom jde zdánlivě o drobnosti, že? Třeba, když se paní učitelka na nějakého žáka nebo žákyni usměje, tak to vlastně nic moc nestojí, ale jí to může velmi povzbudit a podpořit. Rádi bychom se teďka trošku podívali na to, jak vnímáme násilí, co je to, co si pod tím můžeme představit. Věřím, že každý máme nějakou představu násilí, ale rádi bychom nejprve uvedli nějaký teoretický úvod, aby jsme mohli vymezit pole, ve kterém se budeme pohybovat v tomto semináři nebo webináři. Co se týče násilí, tak existuje mnoho definic. Každý psycholog, každá psychologická škola, která se mu věnuje, tak si definuje svoji definici. Nám v organizaci Spondea se velmi osvědčila definice, kterou používá Per Isdal, což je norský psycholog a psychoterapeut, který je jeden z spoluzakladatelů organizace Alternativa násilí, který v Norsku a jako jedni z první na světě se snaží budovat programy, které pomáhají lidem, osobám, kteří se potýkají se vztekem a s násilí, pracují s muži i s celými rodinami. A ten říká, že násilí je čin namířený proti druhému člověku, který má mu ublížit, způsobit bolest, zastrašit ho nebo ponížit, aby jednal proti své vůli a respektive, aby nejednal podle své vůle. Ono je to zdánlivě taková jako jednoduchá definice, ale ona v sobě obsahuje tři velmi důležité složky, které jsou typické pro násilí a určují, co je na tom násilí vlastně velmi jako nebezpečné. Prvním momentem je to, že násilí ubližuje druhému člověku, že má vlastně negativní dopad na člověka a že způsobuje bolest. Další významnou složku násilí je to, že komunikuje nějakou moc, že se snaží druhého člověka, proti kterému je namířeno, nějak ovládnout, vnutit mu svoji vůli, kontrolovat ho a ovládat ho. A třetí důležitý aspekt, která tahle definice ukazuje, je, že násilné chování je záměrné chování, že je to vůle jednoho člověka vůči druhému člověku, že mu chce záměrně ublížit. To znamená, když se třeba stane v tramvaji situace, že někdo omylem stoupne druhému na nohu a ho to zabolí, tak ačkoliv ho to bolí, tak není to násilí, protože to není záměrný čin, pokud to teda ten člověk neudělal záměrně, ale je to náhodná událost a nemůžeme to definovat jako násilí. Česká psycholožka paní Jochmanová, která se zabývala dětmi, které vyrůstají v rodinách, kde je domácí násilí nebo zažívají násilí v blízkých vztazích, tak dokonce říká, že násilí
vnímá jako jednu z kategorií dětského traumatu. Když dítě je svědkem násilí v rodině nebo dokonce je přímou obětí, tak má na něho takové dopady, které můžou spustit potom později posttraumatickou stresovou poruchu. Takové trauma potom nazýváme vývojovým traumatem. O něm potom bude více blíže mluvit moje kolegyně Mája, ale to, co je podstatné na tom je, že dítěti ubližují lidé, kteří z prvotní podstaty ho mají chránit, mají ho pečovat, milovat a naopak mu ubližují a to v dítěti vyvolává opravdu velký zmatek. Další důležitým aspektem, který bychom chtěli zmínit, je, že Světová zdravotnická organizace definovala nebo postuluje to, že pokud je dítě svědkem násilí mezi rodiči, tak je to prostě forma psychického týrání dětí. A je jedno, jestli to dítě je přímou obětí nebo svědkem. Výzkumy prokazují, že ty dopady na lidskou psychiku nebo dětskou psychiku jsou srovnatelné. Mnohdy dítě, které je svědkem a je často v nějaké bezmocné pozici, tak může mít daleko větší jako dopady, než kdyby bylo přímou obětí. Další aspektem, který bychom chtěli zmínit a upozornit na to, jaký je vlastně závažný dopad násilí, pokud se dítě potká v raném věku s násilím a s nějakými nepříznivými životními zkušenostmi, je existence ACE study, Adverse Childhood Experience study, která ukázala, že násilí opravdu má velký dopad na lidské zdraví. A ty děti, které v dětství a v dospělosti zažívají nepříznivé zážitky, jako je třeba násilí mezi rodiči, konfliktní prostředí, alkoholismus jednoho z rodičů nebo pobyt jednoho z rodičů ve vězení, tak to má opravdu velký dopad na pozdější zdraví. A ta studie prokázala, že přítomnost z těch negativních zážitků v dětství může ovlivnit vývoj centrální nervové soustavy, která potom ovlivňuje emocionální, sociální a kognitivní fungování člověka, stojí za pozdějšími onemocnění v dospělosti a může vlastně ve výsledku zkrátit život. Studii provedl v roce 1995 až 1997 lékař Vincent Felitti, který jako internista pracoval s lidmi, kteří trpí obezitou a pracoval s nimi dvěmi způsoby. Buď byli lidé, kteří drželi dietu a po skončení té léčby si všiml, že ti lidé znova nabírají. A druhým způsobem, který pracoval s lidmi, bylo, když jim operativně zmenšoval žaludek a tam zjistil, že po té operaci lidé, kteří trpěli obezitou, vykazovali jiné příznaky, objevila se daleko větší míra úzkosti, sebevražedných tendencí. A on vlastně začal zkoumat, jaké bylo dětství lidí, kteří trpí obezitou, co je potkalo v dětství. A zjistil, že mnohé pacienti zažili opravdu hrubé násilí a často sexuální zneužívání. A od té doby vlastně odborníci, výzkumníci měli na zřeteli, že dětství, které je velmi obtížné, může právě v dospělosti ovlivnit naše zdravotní stav. A do té doby se nějak věřilo, že pokud člověk je ohrožen násilím, modřiny se zahojí, tak ta situace se uklidní, ale ukázalo se, že násilí opravdu může mít velký dopad a může ovlivnit zdravotní stav člověka i v dospělosti. Každý stát potom si udělal takovou svoji národní verzi téhleté studie, použili metodologii této studie a ta byla potom provedena i v České republice. Provedla ji organizace SOFA v roce 2017 a ty výsledky jsou vlastně srovnatelné s jinými národy. Nějak se v tom nevymykáme, ale ty počty, ty výsledky ukazují, že každé třeba čtvrté dítě v České republice se setká s fyzickým násilím ze strany rodiče, každé páté dítě je nebo bylo a nebo bude před dospělostí sexuálně obtěžováno a každé osmé dítě je u toho, když jeho matka bita nebo napadána, což jsou prostě velikánská čísla. To znamená, v každé třídě, která má průměrně 30 dětí, tak můžeme vidět, že se vyskytuje dítě, které zažívá násilí doma nebo může trpět traumatickými nějakými příznaky.
Já se těším vlastně na ten tvůj slide, kde to potom ještě rozčleňuješ ty jednotlivé typy násilí nebo situací, kde se to může objevit, tak to ještě více upřesňuje. To je tohle, tuhle záležitost. Jo. No, je dobré vědět, že násilí opravdu může mít mnoho podob. V naší praxi se s tím vlastně velmi jako setkáváme. Nedovedu si vybavit případ, kdyby to bylo nějak jako izolovanou formou. Vždycky, když někdo hovoří o tom, co se mu doma děje, tak opravdu to násilí může mít mnoho podob, od fyzického násilí přes psychické násilí. V poslední době vidíme velký nárůst sexuálního nebo sexualizovaného násilí, což je takový modernější pojem označení. Právě psychologové z Norska vnesli do teorie i takovou jako novou formu latentní násilí, kdy si všimli a výzkumy to prokazují, že lidé, kteří jsou doma ohrožováni a nebo žijou s někým, kdo je původcem násilí, tak už dovedou velmi dopředu odhadovat, že přijde nějaký útok, zvyšuje se v takové domácnosti napětí, je tam často taková jako dusivá atmosféra, podrážděná nálada původce násilí a jeho sklony k výbuchům prostě ovlivňují celou atmosféru doma a už i to má negativní dopad, protože lidé, kteří žijí v tom násilí, se jim potom spouští akutní stresová reakce. To, co je vlastně typické a často to vídáme, že v rodinách, kde dochází k násilí, může docházet k zanedbávání potřeb dětí, které vyrůstají v takové rodině, protože ohrožená osoba a většinou je to žena. Pořád to platí, že z 96% jsou obětí násilí ženy v domácnostech, tak vídáme, že už není moc kapacity na to vnímat potřeby dětí a že děti, které vyrůstají v téhle rodině, musí velmi často jakoby rychleji dospět. Často musí se starat o mladší sourozence. Ono je to těžké těm ženem nějak jako vyčítat, protože když jsou doma v nějakém režimu přežití a snaží se tu situaci manažovat tak, aby nezavdali příčinu k dalšímu útoku, tak opravdu ohrožená osoba už potom nemá kapacitu ještě vnímat potřeby někoho jiného na těch svých dětí. Tady dále uvádíme a rádi bychom popsali takové nejtypičtější situace, ve kterých může docházet k ohrožení dítěte. Zároveň přijde důležité říct, že to, o čem si tady bavíme, je, že je to jakási pravděpodobnost, že to, že se rozvine nějaká traumatická reakce, není úplně jako zákonitým rovnítkem. Ano, násilí má traumatogenní podnět, ale na rozvinutí traumatu se podílí mnoho faktorů. A chci říct, že ta pravděpodobnost, že se rozvine trauma, je veliká, ale není to úplným jako rovnítkem. Záleží, jestli třeba dítě má podporu ještě v nějakém jiném dospělém, nebo má třeba výborného pana učitele, který mu právě jako dává nějakou jinou podporu. Ty situace v rodinách, kde může docházet k násilí, tak jsme se snažili popsat tady v tomhle slajdu, kdy ukazujeme takové nejtypičtější situace, kdy může vzniknout ohrožení dítěte. My dneska víme, že domácí násilí nemá jenom jednu jedinou podobu. Často se označení domácí násilí už dneska vnímá jako zastaralé a používáme spíše označení násilí v blízkých vztazích. A vědci Johnson a Leone udělali takové nejhrubější rozdělení různých typů domácího násilí a to, co vídáme, že asi v 80% v domácnostech se odehrává, je takzvané situační či obyčejné párové násilí, jak ho pojmenovali. Je to takový typ násilí, kdy dochází spíše k oboustrannému vzájemnému násilí mezi rodiči. Nelze říct, že by tam byl jeden, kdo je v pozici oběti a jeden, kdo je v pozici původce násilí. Takový typ násilí je, často tam chybí moment kontroly a moci, který je typický právě pro ten druhý typ násilí, jako je intimní terorizování. A je to konfliktní soužití, které je hodně vázané na různé krize a stresy v rodinném životě. A že víme, že v rodinném životě je mnoho
stresových a krizových situací. Je to například ztráta zaměstnání, úmrtí někoho z rodiny. Tak se ukazuje, že lidé, kteří jsou aktéry tohoto typu násilí, tak neumí to jiným způsobem řešit tyto situace než nějakým konfliktním způsobem. Hodně se doma křičí a napadají se vzájemně a děti často jsou svědky takového typu násilí. Bohužel víme, že dítě, které vyrůstá v takové rodině, tak si často na tomhle podkladě vytváří své vzorce, které bude opakovat a bude je potom dělat v rodině a mluvíme o transgeneračním přenosu násilí. Existuje pak ještě druhý typ násilí, a to takzvaný intimní terorismus, kde dítě může být svědkem závažnější podoby násilí. Tenhle typ násilí je opravdu už závažného charakteru, dochází to tam k vážným fyzickým újmám a nejčastěji vidí dítě v takové rodině násilí na matce, bojí se často o ní, často se jí snaží chránit a může být napadené, když mámu chrání v takovém konfliktu. Tenhle typ násilí opravdu už naplňuje znaky trestného činu týrání osoby svěřené nebo týrání osoby žijící ve společné domácnosti. A je to situace, kterou by měla řešit policie České republiky. V poslední době taky vídáme situaci, kdy dochází k rozvodu nebo k rozchodu a ten rozvod a rozchod probíhá vysoce konfliktním způsobem, kdy rodiče doslova bojují o tom, komu budou svěřené děti do péče. A výzkumy říkají, že pokud se v takové situaci ocitne dítě, tak ty dopady vlastně na jeho psychiku můžou být stejné, jako by vyrůstalo v situaci násilí mezi rodiči, násilí v blízkých vztazích. Další situaci, kdy vidíme, že jsou ohrožené děti, už takové klasické týrání, kdy děti jsou obětmi týrání, kdy často v rámci týrání jednoho z rodičů dochází i k týrání dětí, jak psychickým způsobem, fyzickým způsobem. U takového dítě se potom rozvine syndrom týraného, zneužívaného a zanedbávaného dítěte. Je to často v rodinách, kde je velmi hostilní a agresivní atmosféra. A další typem situace, kde může docházet k rozvinutí ohrožení dítěte a rozvinutí traumatu, je rodina, ve která je zcela přirozená nebo přirozeně brána kultura fyzických trestů, kdy rodiče si myslí, že fyzický trest je přiměřený způsob výchovy a nemají náhled na to, že i nepřiměřený fyzický trest může u dítěte rozvinout trauma. Může a nemusí. Další aspekt, který bychom rádi zmínili, je to, že mluvit o násilí nebo být svědkem násilného incidentu je pro mnohé z nás velmi těžkou situací. Násilí skoro v každém z nás vyvolává nějaké emoce. Často jsou to velmi nepříjemné a těžké emoce. A profesionálové nebo i učitelé ve škole by si měli tak nějak jako vědomně říct a zastavit se a podívat se, jak oni to mají s násilím, jak jsou připraveni reagovat na situace, pokud by uviděli, že jejich žák má nějaké znaky, které hovoří o tom, že by mohl být obětí násilí. Někdy velmi častá reakce je to, že to nechceme vidět, nechceme to řešit a máme tendenci to nevidět a přehlížet. Ale není to samozřejmě úplně adekvátní jakoby způsob uchopení té situace. O tom, jak lidé reagují na prožité násilí, se hodně věnuje věda viktimologie, která je jednou z kriminologických věd a ta říká, že lidé a samozřejmě i děti mohou na prožité násilí reagovat velmi různorodě. Osoby ohrožené násilím nepředstavují homogenní skupinu a to, že se učíme nějaké typické znaky, má spíše nějaký didaktický charakter. A když bychom se potkali s někým, kdo bude reagovat trošku atypicky nebo jinak, než co se říká v učebnici, tak ještě to neznamená, že není obětí. A je dobré v tomhle tom přístupu mít takový jakoby nepředsudečný, otevřený, ne nějak dopředu ovlivněný způsob a dívat se na tu situaci opravdu nějak jako nezávisle nebo objektivně, aby některé důležité aspekty nám neunikly. Jo.
To, co ale můžeme říct, že je typické pro oběti násilí v blízkých vztazích, oběti stalkingu, oběti znásilnění nebo obecně sexualizovanou násilí, je, že lidé, kteří se setkají s takovým násilím, si uvědomují, že jsou oběti, ale velmi těžko se jim o tom mluví a často zůstávají v pozici latentních obětí. A jak jsem říkala, násilí často vyvolává velmi těžké emoce, to znamená, lidé často cítí velký strach, cítí stud za to, že se jim to stalo. Často se cítí být bezmocní v té situaci a to jsou emoce, se kterými se velmi těžko vychází ven a velmi těžko se to někam nahlašuje a říká. Takové lidé, kteří jsou oběti násilí, potřebují opravdu velmi velkou nějakou důvěru, prostor, kde vidí, že je jim věřeno. Viktimologie dokonce hovoří o takzvané presumpce statusu oběti, kde říká, že člověk, který se vnímá jako oběť násilí, tak je potřeba, aby mu bylo věřeno, dokud nevyjdou najevo nějaké skutečnosti, které by to vyvrátily. To znamená, i když zpočátku nemáme moc informací, nemůžeme úplně jednoznačně říct, že je někdo obětí násilí, tak je dobré mu trošku a priori věřit, právě proto, aby vznikla dobrá atmosféra pro sdílení, aby takový člověk cítil pochopení a mohl to všechno říct. Samozřejmě pak orgány činné v trestném řízení mají právo se doptávat na různé detaily a ověřovat tu věrohodnost, ale i to je potřeba se naučit jakoby dobře nastavit, dobře vést takový rozhovor, aby dotyčný, který je obětí, cítil podporu a mohl to všechno říct. Jo, to doplním i o vlastně poznatky, že se ukazuje, že děti, které prošly nějakou závažnou formou třeba sexuálního násilí nebo obtěžování, tak pokud jim bylo na začátku věřeno a dostali podporu třeba rodičů nebo svých blízkých, tak se jim potom daří lépe, když se to ukáže, že se třeba ten čin stal, tak pak se jim vede lépe, protože ta reakce okolí byla podpůrná. A ukazuje se, že děti, které tady tuhle podporu na začátku nedostali, tak se potom velmi trápí a dobře se jim nevede. Zároveň ta sociální opora nebo podpora je jeden z protektivních faktorů právě proto, aby se nerozvinulo trauma. Když jsem říkala, že násilí často v nás vyvolává nějaké předsudky nebo nějaké stereotypy ve vnímání, tak tohle je něco, co často vidíme i v naší praxi. Takové ty první výzkumy, které se dělaly ohledně domácího násilí, tak se dělaly, dejme tomu, v roce 1974, kdy vznikl třeba v USA první azylový dům pro týrané ženy. A do té doby se o násilí mezi manželi nebo mezi partnery moc nemluvilo. Bralo se to jako situace, která je soukromá, kterou si mají vyřešit ty dva lidi. A ty výzkumy, které se dělaly na ženách, které byly v těch prvních azylových domech, tak opravdu vycházelo, že často to byly ženy, které byly velmi traumatizované, často zraněné a měly takové jako pasivní přístupy a vznikl jakýsi stereotyp týrané osoby. První se říkalo stereotyp týrané ženy, dneska říkáme stereotyp týraných osob. Ale protože vlastně přístup společnosti k řešení násilí v blízkých vztazích se velmi proměnil, u nás trošku později, ale od 1. roku 2007 máme vlastně novou legislativu, která je postavená na včasné detekci násilí v rodinách a postavená na principu včasné prevence. Policisté mohou v situacích násilí v rodině uplatnit institut vykázání, tak vlastně vnímáme velký posun a vídáme to, že lidé díky různým osvětovým kampaním a tím, že se ve společnosti daleko více mluví o násilí, tak už dovedou tenhle ten jev daleko dříve rozpoznat a začínají si daleko dříve říkat o pomoc. To znamená, i my v intervenčních centrech se setkáváme s klientkami, které jsou naopak velmi aktivní, jsou znalé svých práv, vědí, jaké mají možnosti a daleko dříve reagují. Někdy to ale právě může klamat, že takový člověk nemusí spadat do toho stereotypu týrané osoby. A
může právě ty orgány činné v trestném řízení nebo i orgány sociální právní ochrany dětí si říct, aha, je to vůbec ten člověk týraný, je vůbec obětí násilí, když má tenhle ten přístup. Proč to říkáme i tady v této situaci je to, že vlastně i učitelé, pokud zachytí dítě, které se jim svěří, že doma zažívá násilí a pak se může stát situace, kdy paní učitelka třeba hovoří s maminkou, která přijde a bude jenom usmívová, nebude mít žádné modřiny, bude aktivní, bude znala svých práv, tak přesto to může být někdo, kdo je obětí násilí a nemusí naplňovat tu představu té týrané osoby, která by měla být jako traumatizovaná. To už dneska dávno neplatí. Přijde mi ještě velmi důležité říct, že v situaci, když se právě v rodině uplatní institut vykázání a policie zasahuje v takové rodině, tak vlastně každé dítě vyrůstající v takové rodině je automaticky označené jako ohrožená osoba. A jeden z úředních záznamů, které policie vystavuje, se posílá na orgán sociální právní ochrany dětí, který by měl mít povinnost kontaktovat takovou rodinu a zahájit nějakou sanaci v téhle rodině. Často ty hospody se obracejí i na nás a spolupracujeme a když spolupracujeme s rodinou, tak se pak jako právě díváme, jaké možnosti můžeme rodině jakoby poskytnout, co všechno je možná pro ně udělat a snažíme se zajistit i psychologickou péči pro děti, které vyrůstají v takových rodinách. A vytvořit nějakou podpůrnou síť pro to ohrožené dítě. Ano. Spolu s dalšími institucemi. Jo. No a protože jsi už několikrát zmínila slovo trauma nebo traumatická situace, tak by možná bylo fajn trochu naše diváky nebo posluchače nebo diváky s tímto pojmem seznámit, ačkoliv je nám jasné, že to určitě znáte a někdy jste o tom slyšeli, možná jste se někdy i sami setkali, protože trauma je vlastně nějakým i faktem života, dá se říct. Prostě žijeme v nějaké kultuře, která ty příležitosti traumatický vytváří, ale ne všechno se traumatem hned stane. Myslím, že by se o tom i Martě mluvila. Pak asi i zmíníme, co všechno vlastně může podpořit rozvoj toho traumatu. Obecně platí, že trauma je situace, která je nad naše síly. Prostě je to zkušenost, která přesahuje naše schopnosti zvládání a je zahlcujícím a takovým silným vzrušením. Moc si s ním nevíme rady, cítíme bezmoc. Cítíme se, že jsme ohroženi tou situací a prožíváme takový děsivý pocit, možná neuniknutelnosti. Často to lidé, kteří něčím takovým prošli, tak to popisují. Je to zároveň stav organismu. Ten náš organismus je vystavený takovému podnětu, že se vlastně aktivují úplně prastaré struktury v mozku. Říká se tomu těm strukturám plazí mozek a ten vlastně reaguje takovým útokem, útěkem nebo zamrznutím. Jsou to vlastně úplně nějaké jako prastaré reakce. Když si představíte, že na vás útočí nějaké dravé zvíře, tak tohle vlastně všechno se odpojí v mozku, všechny ty novější oblasti a zůstane jenom ten plazí mozek, který vlastně nás má zachránit. Všechno to je doprovázeno tím, že se nakumuluje úplně obrovské množství energie, která vlastně má za cíl ten náš organismus chránit. A teď jde o to, jestli je ta energie, jestli se vyplaví a když se to podaří, tak vlastně nemusí dojít k rozvoji těm příznakům. A vlastně člověk může z té situace vyjít vlastně i posílen. Je potřeba říct, že mezi ty traumatogeny, které působí na náš organismus jako něco, co nás přesahuje, je právě i to, když jsme třeba svědkem násilí, kdy vidíme něco, do čeho nemůžeme vstoupit, máme strach o své blízké, je to situace, ve které jsme opravdu velmi bezmocní. A
Další věc, která je důležitá, je, že trauma se dělí i na akutní, anebo trauma, které probíhalo, anebo ještě probíhá v minulosti. To akutní trauma může být nějaká jednorázová nepříjemná událost a trauma, které probíhalo v minulosti. Pro něj je typické to, že má stále sílu, ale už vlastně jako nevíme, s čím je to spojený. Projevuje se to v našem chování a to už je pak rozvoj posttraumatické stresové poruchy. Je to i diagnóza psychiatrická, ale velmi těžký vlastně se to nějak propojit, protože nemáme vždy k dispozici nějakou rodinnou historii toho dítěte nebo to, co se mu v životě kdy stalo, to, co mohlo ovlivnit jeho aktuální prožívání. Těžké se toho dopátrat, ale ty projevy prostě dítě má a reaguje jinak než běžné děti. No a vývojové trauma, to už jsi i zmiňovala, to je trauma, které vlastně souvisí s tím, že dítěti nebyly naplňovány jeho základní potřeby ve vztahu k blízkým pečujícím osobám. Mohlo být zanedbáváno, mohlo být nějakým způsobem týráno, přehlíženo, mohlo být zneužíváno, nebo prostě rodičům se nedařilo nějak napojit na to své dítě. Nemusí jít vždy jenom o nějaké zlé úmysly nebo záměrné ubližování, ale opravdu, že prostě ten vztah se nepodařilo z jakéhokoliv důvodu vytvořit pevný, bezpečný. Tak to je vývojové trauma. Vlastně výzkumy ukazují, že pokud traumatická situace má začátek a konec a je jednorázová, tak se ten organismus dovede s tím daleko lépe vypořádat, než když těch traumat, i když třeba menší intenzity je více, ale trvají delší dobu a jsou jakoby systematické. To znamená, ta kumulativnost těch malých traumat právě pak jako způsobuje, že je tam větší pravděpodobnost rozvinutí posttraumatické stresové poruchy a je to právě to, co to domácí násilí znamená, že to dítě v průběhu dětství vlastně zažívá různorodé, ale traumatogenní jako situace, které právě ve výsledku se můžou poskládat, že se rozvine posttraumatická stresová porucha. No a abychom byli i trochu optimističtější, tak můžu doplnit informaci, že sice je trauma nějakým faktem života, ale taky se z něho dá dobře zotavit. A je potřeba k němu, nebo k tomu zotavení, potřebujeme vlastně mít funkční podpůrnou síť. Nemusí to být vždycky jenom rodiče, ale můžou to být fakt třeba nějací dobří učitelé nebo vedoucí v kroužku nebo různý bližší příbuzní, kteří tam prostě jsou dobrou, úplně lidskou podporou dítěti. Pak to jsou i samotné vnitřní zdroje toho dítěte, jak už je má vybudované, jo, co už všechno získalo zkušenostma pozitivníma v životě. Tak to má taky vliv na to, jak dlouho trvá zotavování, nebo jestli se vůbec něco rozvine, nebo jestli dítě tu situaci vnímá jako traumatizující. No a potom je to bezprostřední reakce okolí. Třeba když jsem mluvila o tom akutním traumatu, nebo i traumatu, který probíhalo v minulosti, ale je třeba náhle rozkryto. Dejme tomu, že se rozkryje sexuální zneužívání, tak teď jde o to, jak zareaguje to okolí. A když je ta reakce klidná, pevná a ne panikařící, tak pak to dítě vlastně může čerpat ten klid z těch druhých. Důvěru, že teď se to řeší, jo, teď už v tom nejsi samo. Jo, tady tohle vlastně je velmi důležité. Takže když zjistíme, že se dítěti něco stalo nebo děje, jsme dospělí, který tam jsme s ním, máme mu pomoci, tak musíme sklidnit v prvé řadě sami sebe s vědomím toho, že potom můžeme být dítěti dobrou, pevnou podporou. No a co jsem ještě chtěla říct, je to, že rozvoj a intenzitu prožívání toho, té události, potenciálně traumatizující, ovlivňuje vlastně to, jakým způsobem je dítě zapojené do možnosti ovlivnit tu danou situaci, která se děje, jestli nad ní může mít kontrolu. Potom je to úroveň ohrožení. A u toho se na chvilku zastavím, to je právě vždycky velmi subjektivní. Úroveň ohrožení
V podstatě každý člověk bude každou situaci vnímat jinak. A nebo i dokonce jeden člověk může jednu situaci vnímat jinak, třeba v různých, já nevím, vývojových obdobích svého vlastního života. Takže ta úroveň ohrožení, my třeba můžeme vnímat, že teď se nic neděje, ale pro to dítě to může být silný stresor, který ho může ohrožovat. Jo, a taky se uvádí, že úroveň nějakého předcházejícího varování, že se něco blíží. Mm-hmm. Jo, třeba, nevím, traumatizující nějaký přírodní katastrofy nebo něco. Jo. Když víme, že se můžeme na něco připravit, zabezpečit, mm-hmm. mít to aspoň částečně pod kontrolou, tak to zase snižuje mm-hmm. to riziko rozvoje posttraumatické stresové poruchy. Další věc je i přítomnost nějakého jiného stresoru v tom mm-hmm. aktuálním životě nebo v aktuální situaci. Pokud má dítě mnoho stresu, tak už to pak může být poslední Jasně. kapku a přitom mm-hmm. jo, nemusí jít o nic tak závažného, ale už je to prostě moc. Už to vlastně ta kapacita dítěte nezvládá. Mm-hmm. No a povaha a stupeň sociální podpory, myslím si, že to tady budeme říkat víckrát v průběhu tohoto videa a nebude toho nikdy dost, protože povaha a stupeň sociální podpory je opravdu to jedno z nejdůležitějších, jak je to kvalitní podpora, jak třeba včasná přijde, jo? Jestli je to bezprostředně po události, nebo už tam, když událost probíhá, že tam s dítětem někdo může být, že ten člověk není vyděšený, ale že prostě opravdu pevně ví, co dělat, je tam pro něj. Jo. Protože pokud by ta podpora nebyla přítomná, tak vlastně by se mohla rozhodnout takzvaná sekundární viktimizace, kterou vlastně jakoby nechceme, protože může vést až k retraumatizaci. Ano. No a poslední dvě věci a zároveň taky důležité jsou zdravotní stav. Prostě jak na tom je dítě zdravotně. Jo, když je třeba po nějaké závažné chřipce nebo dlouhé angíně, tak je organismus oslabený a hůře se vyrovnává se stresem. Takové dítě může působit i depresivně, oslabené tou nemocí, která je prostě somatická, ale potom je náchylnější ke zpracování třeba i běžných věcí. Mm-hmm. A věk. Ještě je tam věk jako důležitý faktor a ten vlastně, když na to tak myslíme, tak to dává logiku. Protože čím jsme mladší, tím méně máme životních zkušeností, tím méně máme těch takzvaných copingových strategií, tedy zvládacích strategií zvládání stresu. Nemáme ještě to ve výbavě vlastně, nejsou to ty naše vnitřní zdroje. Takže dítě mladší je ohroženější a dítě starší už má více možností, jak tu situaci dostat pro sebe pod kontrolu. Když mají, přijde mi to hrozně důležité, co říkáš, protože často slýchávám i v rozsudcích soudů, které říkají, že to dítě bylo mladší, to si přece vůbec nemůže pamatovat. Jo? A naopak to může být právě jinak, protože mladší dítě, které nemá vyvinutou ještě natolik tu nervovou soustavu, tak právě je vlastně v tom zranitelnější. Je to tak a čím mladší dítě, tím víc potřebuje podpory a vlastně každé dítě potřebuje nějakého dospělého, který tam pro něj bude. Tak, tolik k traumatu. Na dalším slajdu jsme se snažili vystihnout projevy ohrožených dětí ve škole. A jsou to vlastně signály vysílané dětmi směrem k nám, kterých už si můžeme všímat. Možná některé věci, které na tom slajdu uvidíte, vám budou připadat podobné tomu, co jsme říkali před chvílí, ale i tak je důležité připomenout a kouknout na ně ještě možná z jiného úhlu pohledu. Traumatické zážitky ovlivňují chování dítěte, jeho postoje i reakce, to je jasné. Mohou se nám zdát nepřiměřené, to už jsme vlastně zmiňovali, protože ten podnět, který je vyvolal, působí neškodně. Nezdá se nám, jo, že by to bylo něco jako natolik zásadního. No ale teď je důležitý uvažovat nad tím, co se děje s dítětem. Ono vlastně
vnímá ten podnět jako ohrožující. A já si to vysvětluju tím, že to může být buď proto, že už je opravdu přehlcené a nezvládá to a je to ta poslední kapka. Ale je tady ještě jedna možnost a to je to, že mu to může připomínat událost z jeho života anebo nějakou zkušenost. Typicky se to děje u dětí, které doma zažívají třeba křik nebo nějaké hodně hlasité hádky, tak ty budou citlivěji reagovat. Potom na úplně běžný křik, který ve školách je a že tam křikuje určitě hodně, jo, přestávky, ale někdy i v hodinách, jo, nemůžou se soustředit. Všechno je tak, jak kdyby rozptýlí. Je to pro ně těžké a jsou vlastně dráždivější a neví si s tím rady. A zareagují vlastně pro nás zdánlivě jako neadekvátně. Jo, ale to dítě... úlekové reakce. Jo, úleková reakce, třeba nebo i zlostná, jo, nějaká, říká se tomu podrážděná, ale to může být opravdu, jako, že to dítě působí skoro až agresivně, nebo ocekává, začne být vulgární, prostě potřebuje nějak upouštět ten přetlak, který se v něm hromadí. Přijde důležité říct, že to dítě to ale nedělá záměrně, no, že to není něco, co by chtělo dělat, ale že tak spíš jako reaguje ve svůj prospěch. Jo, jo. Ono vlastně neví si s tím rady a už to je vlastně pro nás signál. A dítě reaguje, jako kdyby bylo reálně ohrožené a to vysvětlím tím, že vlastně u traumatu taky ještě... funguje něco, čemu se říká arousal, poplašný systém, který vlastně je stále v akci. Můžeme si to představit jako poplašný systém na hlásič požáru. To je tam ta amygdala, jo, která to ano, pořád hlídá. Jo, ten je pořád nastartovaný, pořád je vlastně kdyby zapnutý, ale není jenom zapnutý, ale ještě i navíc, jak kdyby víc citlivý, jak kdyby někdo otočil nějakým pomyslným kolečkem a nastavil to na to, všechno vyhodnocuj jako ohrožení. Takže to dítě vlastně díky tomu nebo kvůli tomu ostražité, stále připravené nějak reagovat. A znovu se opakuje vlastně... ta reakce útok, útěk nebo zamrznutí. V tomhle momentě dítě není schopné reagovat nebo uvažovat racionálně. Ta složka nebo část mozku, která je zodpovědná za racionální zpracování informací nebo událostí, je odpojená, není potřeba, je potřeba jenom reagovat, bránit se, utíkat nebo zmrznout. Dítě ale není bez té racionální složky, to neznamená, že nefunguje vůbec. Ono funguje, ale jenom v té emocionální rovině. A to je i vlastně klíč k tomu, jak s takovým dítětem mluvit. Když si všimneme, že jeho poplašný signál jede na plný pecky, tak my vlastně můžeme si říct, aha, tak toto dítě mě teď nebude vnímat, nebude se mnou mluvit, protože jeho verbální schopnosti jsou teď úplně zmrzlý, ale bude na mě reagovat ve chvíli, kdy se budu snažit napojit na jeho emoce. Řeknu mu třeba, teď tě to fakt vyděsilo, já to vidím, jsi fakt vyděšenej. Tak v tu chvíli vlastně ono nás může slyšet. Jo, tohle bývá velmi sklidňující pro ty děti. Najednou si všimnou, nejsem tady samo. Ten poplašný systém vlastně funguje, nebo v rámci toho zapnutého poplašného systému fungují i zvýšeně hormony, které ovládají všechny ty procesy v mozku. Takže i to je vlastně tady teď na podporu toho, co jsi říkala před chvíli, že to dítě nemůže za to, co dělá. Prostě všechny vyhodnocovací systémy v mozku jsou vypnutý, nastartovaný jsou naopak všechny hormony, hormonální hladina se zvedá a dítě vlastně nemůže ty svoje reakce ovládat. To dítě nemá pod kontrolou, prostě ten organismus to spouští a vypíná ty volní procesy, které jsou prostě v ten daný moment nedostupné. A toto je, co teď popisujeme jako projev spíše toho akutně probíhajícího traumatu nebo vyděšení z nějakého zdánlivě neškodného
stimulu, ale pak jsou tady i další trochu dlouhodobější projevy, když je to dítě vystaveno napětí, stresu nebo traumatickým událostem dlouhou dobu, takhle to myslím. To dítě se pak projevuje agresivně, neklidné, impulzivní, všechno, co vidíte na tom slajdu, a týká se vlastně věcí, které se velmi dobře můžou projevit ve škole, jako potíže se soustředěním, najednou klesá výkon toho žáka, může mít sklony k provokacím, anebo naopak, je velmi úzkostné, stahuje se do sebe, má potíže se ovládnout, vůbec jakkoliv spolupracovat, nejde mu to. Někdy jsou to děti, které záměrně odvrací pozornost od něčeho, co je pro ně znepokojující, tak radši odvrátí pozornost a my vůbec nechápeme, proč to musí dělat nebo proč to potřebuje. Ani to dítě to nedokáže říct, nemá smysl se ho na to ptát. Často asi učitelé si všímají a znají projevy dětí s poruchama pozornosti a hyperaktivitou, tedy děti s ADHD, které se obtížně koncentrují, velmi snadno jsou vyrušitelné z jakékoliv práce, kterou mají dělat delší dobu, potřebují častější pauzy, jsou odpojené, neklidné. Existuje infografika České odborné společnosti pro inkluzivní vzdělávání, která je velmi pěkně zpracovaná. Jestli ji znáte, tak víte, o čem je řeč. Jestli ji neznáte, tak si ji určitě vyhledejte, protože jsou tam takové dvě bubliny, které se uprostřed překrývají. A to je právě seznam symptomů, které v tom překryvu, které odpovídají jak dětem, které mají ADHD ve skutečnosti diagnostikované, tak i dětem, které jsou traumatizované. No a proto tedy to je s těmi dětmi taková výzva, jo? Protože je velmi lehké označit za nějaké potížisty, který se nechtějí snažit a vyrušují a nechovají se tak, jak bychom potřebovali v tom vyučování. Proto je to fakt výzva mít tu trpělivost na to jim naslouchat. Jo. Když si ale vzpomenu na tu studii, A-studii, která byla prováděna v českých podmínkách v roce 2017 organizaci SOFA, kde říkali, že skoro každé čtvrté dítě ve třídě má zkušenosti s násilím blízkých stazí, tak jakoby přemýšlím zpětně, kolik dětí, které mají diagnozu ADHD, můžou být třeba mylně diagnostikováni a spíše to budou traumatizované děti, než dítě s poruchou pozornosti nebo hyperkinetivity. No, může to být vlastně i v souvislosti s tím, že ne vždy se dozvíme o nějakém probíhajícím traumatu nebo něčem. Prostě nevidíme do těch rodin, je to těžký vlastně rozlišit. Ale je dobrý na to myslet. Možná by bylo dobré zmínit i takový někdy jako paradox, že jeden z projevů traumatu je i takzvaná disociace, což je stav, kdy dítě odpojuje svoje emoce, protože jsou velmi bolestné a nechce je neustále prožívat. A takové dítě na první pohled může právě působit jako spíše velmi přizpůsobivé, až uzavřené, velmi hodné. A vlastně jako by si ani neříká o pozornost, nevyjadřuje své potřeby. Může to být taky spíše jakoby stav, který volá o pomoc nebo signál, že je dobré i takové děti zachytit a mít je v patrnosti, protože zdravě projevující se dítě je prostě živé, plné emocí, občas někdy i otravné, ale dítě, které je neustále jakoby hodné, přizpůsobivé, tak může být zatím i nějaký signál, že je spíš odpojené od svých emocí. Důležitá poznámka, protože tyhle děti většinou nevyžadují nějakou zvláštní pozornost nebo zdánlivě, že máme radost, že máme takové hodné děti ve třídě a nebo i v rodině, že často, ale ty děti nejsou sami sebou. Vlastně možná ztratili tu živost, tu kreativitu vlastně, a to je důležitý myslet i na ně. Co je také ještě důležité, možná zmínit sebepoškozování, který je teď asi velmi častým projevem dětí nebo signálem, který děti používají pro to, aby
dali najevo, že se jim dobře nevede. Sebepoškozování, ačkoliv se zdá, že teď je ho všude plno, tak je to velmi závažný výraz utrpení dětí. Oni tím dávají najevo, jak trpí vnitřní bolestí, kterou nedokážou sdělit, nedokážou to dát do slov. Takže tím, když pak vidíme jejich rány, můžeme vnímat, alespoň přes ty rány, to, jak hluboce trpí vevnitř. Svou vnitřní bolestí, se kterou si neví rady. Takže je potřeba vždy sebepoškozování brát velmi vážně, odkazovat na odborníky. Nemá smysl zakazovat. Zákazy vlastně nevedou k ničemu, jenom k dalšímu zvyšování napětí, které je pro tyto děti neúnosné. Je důležité opravdu to nebrat na lehkou váhu, protože ty děti často neumí odhadnout tu míru, jak moc si chtějí ublížit a někdy se můžou ublížit úplně už vážně, aniž by měli ten záměr, a proto je dobré to opravdu brát jako vážně, aby si nezranili tak, aby se nestalo něco fatálního. Možná ještě vysvětlím jednu větu, která je tady na tom slajdu, a to potíže s fungováním ve společnosti a potíže s odhadnutím úmyslů druhého člověka. Týká se to toho, že děti, které jsou nějakým způsobem traumatizované, tak ztrácí schopnost kdyby napojení, naladění se v kontaktu s druhým člověkem, a oni opravdu výrazu třeba tváře nebo emocím nemusí rozumět. Nemusí vědět, že ten člověk to s ním myslí dobře, nebo že má jenom zájem. Můžou, a zase to souvisí s tou pohotovostí, jak jsou pořád v pohotovosti, nachystaní na to, že jim někdo chce ublížit, tak je někdy fakt těžké se s takovýma dětma dostat do kontaktu. Jsou velmi odpojené, velmi ostražité. Ztrácí zájem v podstatě úplně o vše, co je dřív bavilo a dělalo jim radost. To může být třeba známka, velmi závažný signál toho, že fakt se něco s dítětem děje, když ztrácí zájem. A ještě navíc mu třeba zhoršuje prospěch. Ale zase, pozor, jo, i to se někdy děje a je to třeba běžnou součástí vývojových období. Děti nebo kluci, holky, co prochází obdobím dospívání, tak těm se zase naopak přirozeně zájmy mění. A neznamená to, že se s nima děje něco zlýho, ale je to prostě nějaký fakt, kterým prochází nějaká vývojová výzva najít něco novýho, co ho bude bavit. No a ještě poslední informace. Někdy je pro děti traumatizované vhodným komunikačním prostředkem zvíře. Děti, které se opravdu navazují snadno jenom na zvířata, tak zase nemusí to platit vždy, ale ukazuje se, že to jsou pro ně bezpeční tvorové, kterým jediným důvěřují. Takže i to může být někdy takové vodítko k tomu. Zároveň to může být i dobrý terapeutický prostředek potom, přesně, jak pomoct traumatizovaným dětem. Pojďme si teď blíž představit symptomy jednotlivých forem násilí. V příručce je tabulka, kterou jsme se snažili připravit pro vás tak, aby byla co nejpřehlednější. Takže jsme vlastně jednotlivé symptomy rozřadili do 4 takových velkých okruhů podle právě druhu násilí, na které ty symptomy poukazují. Jsou tam 4 takové okýnka. První popisuje symptomy, které souvisí s psychickým násilím. Druhá kolonka s násilím fyzickým. Další potom přibližuje symptomy, které jsou spojené se sexuálním zneužíváním. A poslední potom zanedbávání. Některé symptomy se opakují ve všech i třeba 4 těch kategoriích. My se asi vám je nebudeme všechny
před ČPP. Mm-hmm. To by byl jenom dlouhý seznam symptomů, které by potom asi možná ztratily nějak význam nebo něco. Prostě je máte k dispozici k nahlédnutí právě na té jedné straně, abyste to měli na jednom místě, co nejstručnější. A teď můžeme pohovořit o těch, které, ke kterým nás budou napadat třeba i nějaké kazuistické případy, nebo je můžeme přiblížit takovým pochopitelnějším způsobem. Mm-hmm. Myslím, že je důležité říct, že je to velmi individuální, ano. Že opravdu některé dítě nebo některý člověk, který se potká s násilím, prostě těch příznaků má hodně a je vlastně učebnicovým nějakým příkladem. Některé dítě těch příznaků nemusí mít hodně, ale pořád ještě to neznamená, že by nebylo obětí násilí. Přesně tak, no. A když začneme tím psychickým násilím, tak v tabulce si pak můžete všimnout, že je to rozdělené ještě podle potíží psychosomatických, psychických, potom potíže ve spektru chování dítěte, ve spektru jeho vztahu, takže vztahové potíže, a pak ještě další dvě takové specifické kategorie. Psychosomatické potíže určitě víte všichni, jsou to úplně typicky různé bolesti, bolesti břicha, hlavy, bolesti, nevím, třeba spojený se zažíváním. Děti můžou být často třeba unavené, což je možná ta únava věc, u které se můžeme na chvíli zastavit a vysvětlit vlastně, nebo trošku vám přiblížit důvody té únavy, co se těm dětem vlastně děje, že jsou unavené. Typicky třeba děti často řeší nějaké pozdní hádky rodičů. Jo? Jeden rodič se vrátí domů v jakémkoliv stavu, může být třeba v podroušeném stavu a druhý rodič na to nějak reaguje a děti si v tu chvíli třeba píšou úkoly, ještě něco dopisují, už jsou takové jako naladěné na spánek a najednou do toho jejich klidu vstoupí nějaký konflikt, který pro ty rodiče může být třeba každodenní, nebo už to tolik nevnímají, protože se ho snaží jenom vyřešit, rychle oddálit, ale ty děti vlastně, jo, možná sami vnímáte, když to teďkom posloucháte, že v nich může narůstat to napětí, takový ten poplašný signál, o kterém jsme mluvili. To dítě si může říkat, a je, už je to zase tady, jak to mám řešit, minule pomohlo tohle, tak mám to zkusit znovu, jo, tak to zkouší znovu a teď to nepomáhá. Situace, některé jiné děti zase se do toho nechtějí moc míchat, tak si dají třeba sluchátka, ale i tak už je to vlastně nějaké narušení jejich klidu na práci nebo na odpočinek. Tak tohle může být s únavou související. A nebo se nemusí jednat o žádnou věc, která se stala ten den, ale je to o tom, že dítě jde spát, všechno je doma v klidu, ale protože třeba někdy není, tak dítě tím, jak se všechno před spaním uklidní, tak najednou má prostor na přemýšlení a začnou se mu vracet vzpomínky na to. A nemůže se těch myšlenek zbavit a přemýšlí nad tím, co se to teda vlastně doma děje, jak tomu má rozumět, jestli za to náhodou třeba nemůže. Často ty děti najednou jsou zaviněné, úplně se nechají zavinit pocity. Že za něco můžou, velmi si to přisuzují, když se třeba rodiče hádají, že za to můžou oni, takže před tím spaním najednou nemůžou usnout, protože se jim tohle všechno honí hlavou. Jsou zase vybuzené k nějaké. Přesně tak. Takže tolik k té únavě, to mi přišlo důležitý trochu objasnit, jo, odkud se bere. Obecně tak jako platí, že traumatizované děti jsou častěji nemocné, protože stresový hormon vlastně snižuje imunitní obranu organismu. A taková ta somatizace, kdy děti hodně somatizují a projevují emoce, je vlastně pro děti velmi časté. Jo. Je to jejich nějaký obvyklejší způsob reagování do toho těla. Jo, oslabuje tu imunitu, že jo, všechno, všechny konflikty a napětí.
těžko se vlastně těm dětem funguje, nebo můžou jít do nemoci. Napadá mě ještě i ve chvíli, kdy potřebujou být doma a hlídat, co se děje. Jo, že raději teda jako budou nemocné, oni ve skutečnosti vlastně onemocní. Jo, jak kdyby se jim to pomyslné přání splnilo. Jo? Jsem nemocný, takže můžu zůstat doma a tedy kontrolovat prostě, co se děje, jestli je máma nebo táta v pořádku, nebo a tak dále. Je to pravda, ale je to nějaká reakce nebo způsob reagování, které to dítě velmi zatěžuje, protože vlastně není ve svém vývoji na to přizpůsobené, ale pomáhá vlastně celé tomu rodinnému systému a je tlačeno do nějaké pozice, která mu ještě nepřísluší. No? Takže nemoci a únava, ještě vlastně, když se k ní vrátím, tak... Když si to představíte, tak unavené dítě ve škole bude mít snížené schopnosti soustředění, vůbec přemýšlení nad učivem, nebude mít kapacitu na to dávat pozor a cokoliv si pamatovat, takže se dostane do takového následného koloběhu neúspěchu, může potom z toho být naštvané, že se mu nedaří ani na místě, kde vlastně to má třeba rádo. A naštvanost z toho neúspěchu potom může vést k nějakým i agresivním reakcím, vybití toho vzteku tím způsobem, který není vlastně společensky přijatelný. A dítě začne dělat potíže a dostává se do velmi nepříjemného koloběhu, kdy už je velmi těžký odkryt, co se ve skutečnosti děje. Tím vším vlastně se i snižuje takzvaná sebepodpora, kterou často používáme a snažíme se potom třeba psychoterapeutickými intervencemi u dítěte znovu zvýšit, navýšit pocit sebepodpory. Dítě musí cítit, že se má v sobě o co opřít, že má nějaké vnitřní opěrné body, které používá při řešení běžných situací, jenomže ono je tady těma těžkýma situacema najednou ztrácí a už o nich vlastně ani neví a už je vůbec nemá. Potřebuje kopec podpory od ostatních, kteří na to taky nemají kapacitu a ta situace už se zdá být fakt jako beznadějná, nevíme si rady. A se sníženým pocitem sebepodpory pak samozřejmě souvisí i snížený pocit sebevědomí. Ty děti si nevěří. Dětem se obtížně navazují takové dobré funkční vrstevnické vztahy, nezapadají do kolektivu, můžou se držet stranou, to už je zase potom obraz toho dítěte, které se stahuje, je třeba působí jako hodné, nevyvolávající potíže, tak i tohle vlastně je jedním ze symptomů toho psychického násilí. Poslední dvě vlastně speciální kategorie, které jsme zmiňovali, je chování rodičů. A chování rodičů u toho psychického násilí my neodhalujeme jako to, jak se chovají rodiče, ale spíš si můžeme, nebo vy jako pracovníci škol, všímat toho, jak se chovají rodiče, když přijdou do školy. Jak spolupracují se školou, komunikují s ní. Typicky na třídních schůzkách třeba je možný zachytit, jak o dítěti přemýšlejí, když si s nima o něm povídáte. Jak třeba tlačí na výkon, jaký vyžadují známky, na co se ptají, když přijdou na ty třídní schůzky, co je zajímá o prožívání jejich dítěte. Jestli působí podpůrně nebo spíš tak přísně a jsou zaměření na výkon. Někdy rodiče i třeba sdělí, že se u nich v rodině něco děje a může vám to podat takový dobrý dokreslující obrázek toho, aha, najednou to dáte do kontextu, najednou tomu můžete lépe porozumět projevům.
tohoto dítěte. Řekla jsem, že to můžou být třeba rozvádějící se rodiče. Ne, neřekla. Jo. Tak. Takovým třeba typickým sdělením může být ze strany rodičů informace o tom, že někdo třeba v rodině zemřel, ale taky můžou rodiče říct, že teď procházíme velmi nepříjemným rozvodem, snažíme se to urovnat, ale nedaří se nám to, je do toho zapojený OSPOD, ten se na vás pravděpodobně obrátí, budou potřebovat nějakou zprávu o tom, jak dítě funguje a tak dále. Jo, když už tady tohle slyšíte od rodičů, tak už vám to může naznačovat. A je tam se doma děje něco, jo, je to vysoce konfliktní rozvod a už to je vlastně pro dítě traumatizující, nebo nemusí být, ale je to označováno za nějakou formu psychického násilí na dítěte, na dítěti, že je vystaveno takové zkušenosti toho vysoce konfliktního rozvodu rodičů. Nemůže si vybírat mezi rodiči, to prostě nejde, ale je k tomu nuceno. Jo, tomu nerozumí prostě. Je to pro něho velmi zatěžující. No a druhá věc, nebo poslední, tady k tomu psychickému násilí, tak opět zmíníme vlastně možné projevy traumatizace dětí tím partnerským násilím. Role svědka totiž, a možná to budu opakovat po tobě, Marťo, ale zopakuju, že role svědka prostě může být těžší než role té ohrožené osoby, která je přímo ohrožená násilím. Dítě jako svědek totiž může vnímat bezmoc intenzivněji než samotná ta osoba ohrožená násilím přímo. Ona totiž, ta ohrožená osoba se může nějakým způsobem přeci jenom bránit. Může utéct, může se podrobit, může nějak se přizpůsobit. Kdežto to dítě tomu jenom přiblíží a vlastně má méně možností tu situaci zvládnout. Cítí se tam velmi bezmocně. Problematické je, a často se na to upozorňuje, že vlastně často se mylně předpokládá, že dítě, když něco vidí nebo slyší, takže to není pravda, jo, že u toho nebylo. Že to vlastně nevidí, že to neslyší. A někdy je i tendence ze strany přímo těch rodičů, když se mezi nima násilí odehrává, bagatelizovat to, že by vlastně dítě mohlo něco vnímat, že se děje. Já jenom mohu potvrdit tvoji zkušenost. Nám klientky často právě říkají, to dítě o ničem neví, nebo moje dcera, můj syn o ničem neví, hádali jsme se, nebo byla jsem napadána, když dítě spalo. A vlastně klientkám často ukazujeme, že to, že v rodině je násilí, vlastně mění dynamiku a celou atmosféru. To, že klientka napadána a není to úplně vidět tím dítětem, ale neznamená, že ona pak nemá nějaké projevy, které můžou být právě ustrašené, může mít modřiny. A to dítě samozřejmě se ptá nebo si pokládá samo otázky, co se asi stalo, když vidí to napětí mezi rodiči. A ještě bych ráda poznamenala to, že často máme požadavky třeba i od pracovníků škol nebo od OSPODu, aby jsme pracovali s dítětem, které je obětí násilí v rodině nebo právě je obětí toho vysoce konfliktního rozvodu mezi rodiči. A instituce mají zakázku na nás, abychom pracovali jenom s dítětem. A my vlastně velmi se distancujeme od takového způsobu práce, protože dítě není to, které má moc tu situaci změnit. A nechtěli bychom pracovat jenom s dítětem, které získá naději, že by se něco mohlo změnit. A bez toho, aniž by pracovali rodiče, bez toho, aniž by rodiče přijali zodpovědnost za svoji situaci, aby s tím pracovali, tak pokud bychom pracovali s dítětem, tak mu dávali naději, ale vraceli ho do stejně závadného prostředí a vlastně by jsme ho mohli takhle retraumatizovat. To znamená, pokud se vyskytne násilí v rodině nebo pokud je mezi rozcházejícími rodiči
výrazný konflikt, tak je potřeba pracovat hlavně s rodiči na té rodičovské úrovni, protože to jsou ti zodpovědní, ti kompetentní lidé, kteří tu situaci můžou měnit. Samozřejmě pokud už dítě má projevy traumatu, tak má, zasluhuje taky péči, ale dítě nemůže tu situaci změnit ze své podstaty. Ano, ano, přesně nemůže a jsem ráda, že jsi zmínila i ty rozvodové situace, protože u nás se to v krizové pomoci taky často vlastně objevuje, že někdo posílá dítě, ať si zpracovává svoje zážitky z toho náročného rozvodu rodičů, ale my vlastně s takovým dítětem nemůžeme pracovat bez toho, že by rodiče taky přidali ruku v dílo a začali si uvědomovat, co tím rozvodem svýmu dítěti způsobují. Rozvodem, myslím, vysoce konfliktním, který kdy probíhá vzájemné očerňování a to, pro to dítě je to velmi bolestné. Děti vlastně nemají možnost volby, když se vrátím k tomu projevování násilí, kdy dítě je svědkem nebo samo je nějakým způsobem obětí. Tak pro dítě je to velmi těžká situace, protože ona je v takovém zvláštním konfliktu zájmu. Ono je s rodiči, vlastně, které potřebuje být u nich doma, potřebuje cítit, že je v bezpečí s těmi svými rodiči a najednou ze strany těch rodičů přichází to nebezpečí, vlastně to ohrožení. A to je pro děti velmi nepochopitelná situace. Proč někdo, kdo mě má chránit, připravovat tu bezpečnou půdu, tak najednou je někým, kdo mi ubližuje. A zároveň má rádo oba dva rodiče a je pro něho vlastně velmi bolestné, že jeden z rodičů ubližuje tomu druhému rodiče. Přesně tak. Tak tím možná můžeme ukončit to, ty projevy nebo symptomy u psychického násilí a podíváme se na fyzické násilí. To bude možná trošku kratší, protože co se týče fyzického násilí, tak symptomy nápadnosti jsou vlastně dost jasné. Můžete si všimnout různých modřin nebo nějakých nápadností prostě na těle. Nevím, třeba vytrhaný vlasy nebo různé rány, pohmožděniny, popáleniny a tak dále. To je něco, co je vidět. Nebo naopak si můžete všimnout, že to vidět není. A je to divný, že to vidět není. Že je třeba horko, ale děti nosí dlouhý rukávy. Nebo že se vyhýbá převlékání společnému před tělocvikem. Jo, všechny děti v pohodě, ale tady toto jedno. Co to znamená? Je stydlivé? Je to přirozené? A nebo něco zakrývá a nechce, aby se něco provalilo, protože nechce ohrozit tu svoji rodinu. Potřebuje se vrátit domů, nějak fungovat a děti se často bojí, jo, že by se něco prokázalo nebo projevilo, provalilo, tak se to snaží zakrývat. Můžete si všimnout i tady toho, že vlastně něco nevidíte, ale měli byste vidět prostě holé ruce, protože je horko. Děti jsou často i zatížený tajemstvím, nebo ten z rodičů, který ubližuje, často dítě i manipuluje nebo nabádá k tomu, aby to dělalo ve škole tak, aby se to neprojevilo. A dítě je tak vlastně dvojnásobně zatíženo, že vlastně ví, že to nesmí projevit, i když má nějakou touhu to sdělit a volat o pomoc. A vzniká v něm velký intrapsychický konflikt. Který může řešit třeba se poškozováním, který zase potřebuje schovat. Přesně. Takže schovaný může mít na rukou jednak modřiny, ale jednak třeba rány po vlastním sebepoškozování. Tak či onak je to prostě symptom něčeho, že se dítěti nevede dobře a je dobré o tom vědět. Častější si myslím, nebo častěji na tady tyhle věci přijde ošetřující lékař v době různých preventivních pravidelných prohlídek. Takže u těch symptomů fyzického násilí se tady fakt zdržovat dlouho nebudeme, ale ještě asi připomeneme, že kromě těch různých modřin a podobně dítě prokazuje vesměs stejné symptomy jako třeba u psychického násilí, které jsme zmiňovali už předtím. No ale dobré taky sledovat vlastně u dětí, z jakého důvodu jsou omlouvány, protože často je rodiče můžou omlouvat právě i z tělocviku, nebo když nějaké dítě je zraněné po útoku, tak rodič ho omlouvá, aby to ve škole bylo vidět. Takže je dobré sledovat, jaké jsou příčiny absence dítěte ve škole.
Dobrý postřeh. A teď se dostáváme k sexuálnímu zneužívání. A tady vlastně, co se týče nějakých stop na těle, tak to je v kompetenci rozhodně lékaře, ale zároveň vy si můžete všimnout něčeho, co souvisí s těmi zraněními na těle, ale je to vidět jenom třeba při chůzi nebo při tom, jak dítě, jak se mu nekomfortně sedí a tak dále. Jo. To jsou takové signály a ještě jde o citlivou záležitost, že je těžký vlastně jako nějak se doptávat nebo něco, ale všimnout si můžete třeba tohodle. Plus široké škály zase jako různých symptomů, které souvisí s prožíváním, chováním, s emotivitou toho dítěte. Děti bývají hodně plačtivé, najednou se stáhnou z kontaktu, vůbec se nechtějí s nikým vidět, připadají si takové nečisté, hodně takže najednou jo, zvýší osobní hygienu, řád chodí si mít ruce a tak dále. Je to fakt jako spektrum různých symptomů bez nějakých jako zdravotních příčin, ale prostě náhle se s tím dítětem něco děje. Úplně typicky, najednou nechce se jim domů, jo, zdržujou se ve škole, nebo změní vztah k někomu úplně rapidně, najednou začnou mluvit jako nebo skoro vůbec nemluvit o těch daných lidech. Samozřejmě všechno je doprovázeno nesoustředěním. Ty děti prostě nemůžou jako svobodně myslet, soustředit se na učivo, přestanou si rozumět se spolužáky, protože mají naprosto jiné zkušenosti, než mají ti jejich vrstevníci. Zase to úplně přesahuje, to je takové narušení vlastní integrity vlastního těla, že ty děti se s tím nemůžou jako vědět rady a dělají všechno pro to, aby drželi nějak pohromadě. Jo, ale bohužel teda najednou ztrácí ten jako dobrý, zdravý kontakt s vrstevníky, protože se s nima prostě nerozumí. Někdy se uvádí, že je možný si všimnout třeba znalosti nějakých sexuálních praktik, které nepřísluší věku, jo, nebo vůbec způsob vyjadřování, vulgární sexuální výrazy. Je to něco, kdy musíme zpozornět, jako co se to děje. Dítě potřebuje být jenom vulgární a takhle provokuje, anebo opravdu jako tady něco nehraje. Těžký tady tohle nějak rozkrýt, ale dobrý si všímat a pak si budeme říkat něco o tom, co jsou možnosti pracovníků školy, jak na děti reagovat. Tak ještě možná doplníme to zanedbávání a pak se posuneme na další slide. Nebo máš ještě něco k sexuálnímu obtěžování? Ne, dobře. Tak, zanedbávání víceméně mně napadá, že symptomy zanedbávání můžou být vlastně nejlíp viditelné. Že je to něco, čeho si je fakt možný všimnout. Ty děti nedodržují běžnou hygienu, nenosí si svačiny, nechodí na obědy, neví, jak se třeba skamarádit, nemají takový ty úplně běžný kamarádský nevím, schopnosti, jo? Role kamaráda, neví prostě, jak se bavit. Nebo jak třeba se i chovat k autoritám. Někdy taky jsou to děti, které když to předtím, co jsem říkala, to spíš souvisí s tím, jak jsou ty děti vychovávány, že na ně rodiče jako nemají čas, prostě je to nenaučí, nedají jim tu svačinu, neoblíknou je, nevyperou jim a tak dále. Tak to je takovýhle druh zanedbávání těch praktických věcí, ale pak to může být i zanedbávání fakt jako emocionálních potřeb dítěte. Dítě opravdu není dosycené, domazlené, prostě potřebuje kontakt a doma ho nedostává, protože rodiče prostě mu to nedopřávají. A
tak si to jde dosytit do té školy. Mm-hmm. Upne se tam na nějakého učitele nebo družináře nebo kohokoliv a je to vlastně takovým signálem toho, že nechybí tomu dítěti třeba nějaká laskavá pozornost doma. Jo. Projevy empatie. Jo. Napadá mi, že to mohou být děti, které tak jakoby porušují takovou tu přirozenou zónu, kterou máme kolem sebe a jdou a automaticky se sednou na klín a vlastně hledají nějaké ty přirozené haptické dotyky, protože jich doma moc nemají. A teď už se dostáváme k situacím, ve kterých si můžete více všímat projevu dětí a je dobré si více všímat projevu dětí. A jednu z nich už jsme popsali a to je komunikace s rodiči. Tak to si myslím, že už můžeme přeskočit, protože tomu jsme se věnovali docela dobře. I když možná ještě řeknu, jedna věc se taky někdy ukáže, a to když vám přijdou rodiče dva na třídní schůzky. To může být fajn vidět, je v interakci, jak spolu vychází, jak spolu mluví, jaká je mezi nima dynamika, tak to vám taky může trochu přiblížit nebo ukázat, jaká doma panuje atmosféra. Důležitým místem nebo nevím, důležitou situací, kde se může něco ukázat, když s dětmi se není všechno v pohodě, tak bývají preventivní programy zaměřené na různá témata. Často to bývají programy, kam jezdí externisté, nabízí práci s celou třídou na různá témata, třeba nevím, potíže ve vrstevnických vztazích nebo různé potíže, se kterými se můžou různé věkové kategorie dětí potýkat, tak tam se může ukázat, že ty děti nějak reagují jinak, protože to téma najednou jsou exponované tomu tématu, nemůžou utéct. A nebo naopak můžou, a to je taky zajímavý signál, když ty děti prostě na tyto preventivní programy nechodí, prostě nepřijdou. Je to avizované, dítě ví, co se bude probírat, čemu se budou věnovat a prostě nepřijde. Ten den do školy a pak další den ano. A úplně vám nesedí to vysvětlení, když se ho ptáte. Podobně třeba tematicky zaměřená výuka. Vím, že v různých prvoukách a tak bývají, já nevím, třeba rudokmen se dělá, maluje, tak tam některé děti můžou třeba citlivěji reagovat a i se třeba svěřit, že doma někdo něco. Jo, tak tematicky zaměřená výuka a i třeba výuka na sexuální výchovu, tak to taky bývá velmi citlivé. Děti se tomu prostě vyhnou, když se jim v téhle oblasti nevede dobře. No, školní výlety jsou uvedené v příručce taky jako významná situace, kde se vám může ukázat, že se něco děje. A zase to může být různé. Třeba to, že děti opakovaně nejezdí na školní výlety, něco může znamenat. Ale taky to, že na ty školní výlety jedou a najednou působí úplně jinak. Ty děti jsou najednou uvolněný, radostný, najednou se baví, že to třeba s přespáním tak úplně ideální. Najednou je, kdyby cítí, že teď se nestane nic, jo, a já můžu, nebo teď nebudu muset nic řešit. A nebo naopak, jsou úzkostné, protože mají strach, co se doma bude dít, když třeba probíhá násilí mezi rodiči. Můžou mít strach o mámu, o tátu, se něco děje. Taky můj osobní názor je, že děti na školních výletech se fakt cítí dobře, že se tam uvolní a pak se můžou svěřit, že to může být místo právě svěření se. Chování během hodin a přestávek, tak to je asi ten soubor symptomů, o kterých jsme mluvili před chvílí, kde je možný si všímat. To jsou prostě dobrý chvíle, kdy děti se nějakým způsobem projevují a každý nestandard, to, jak je znáte, tak může být to nějakým signálem, který nemusíte řešit, ale stačí se všimnout, jenom zaregistrovat. Jako dneska nějaká zvláštní o přestávce prostě zamlkla, vždycky tady lítá, dneska teda to je fakt zvláštní. Tak budu to sledovat a když by to trvalo dlouho, tak se zeptám, co se děje.
Oblékání a tělesná výchova, tak o tom jsme mluvili vlastně na předchozím slajdu. Tam je možný si všímat, že třeba nechtějí chodit na tělocvik, nebo že prostě mají nějaké zranění, které nejsou schopni vysvětlit, jak se jim stalo, nebo se vyhýbají odpovědi, je jim to nepříjemné. Tak to jsou takovéhle místa. Školní jídelna. Myslím, že ve školní jídelně bývá často dost chaos, hluk a plno lidí. Ale i tam, když třeba máte vytipované nějaké dítě, u kterého si nejste jistí, že se mu vede dobře, tak si můžete všimnout, jak tam sedí, jestli je tam s kamarády, nebo sedí někde samo, jestli má vůbec chuť k jídlu, jestli se něco v tomhle směru nezměnilo. Moje zkušenost, co se tak jako povídám někdy s učiteli, je, vždycky mě překvapí, kolik si toho pamatujete o dětech, že vlastně klobouk dolů před tím, že fakt máte přehled o dětech ve svých třídách. Víte, jak se jim daří a znáte dokonce i ty stravovací návyky, takže vlastně si myslím, že to je něco, co vám je vlastní, to všímání si. A to, že znáte ty svý děti. Úspěch či neúspěch a reakce na ně. To bývá někdy hodně výrazné a zase je otázka, jestli to souvisí s povahou a temperamentem dítěte, a nebo jestli to souvisí zrovna s nějakou fází, kdy opravdu potřebuje být úspěšné, typicky před přijímačkama, fakt tlačí sami děti na sebe, jo? Že chtějí mít ty jedničky, protože se jim to potom počítá do přijímaček, tak to už je potom něco, co může souviset s úzkostností, nervozitou dětí a dá, někdy pomůže školní psycholog, tady tohle vyřeší, dítě podpoří, nějak ho naučí, jak tu nervozitu zvládat. A je to tím vlastně vysvětlitelné. Jasně, chce jedničky, počítá se to na přijímačky, ale někdy je to fakt zvláštní. Prostě proč si z každé dvojky jako vždycky rozpláče, proč je z toho nervózní, proč je nervózní před tím, aby podalo dobrý výkon, jestli je to ještě v nějakém zdravém spektru, anebo jestli už to ukazuje na něco, co by bylo dobré ověřit, jestli se něco neděje. Jo. Změny projevující se v chování dítěte právě můžou souviset i s tou reakcí na úspěch nebo neúspěch, a nebo jsou to změny, které se projeví v tom chování během přestávek, nebo v tom, jak dítě dává pozor v hodinách. Dřív se hlásilo, teď nic, jo. Nebo naopak nikdy se nehlásilo a teď začalo, jo, co se děje. Všechny ty změny by měly přitáhnout naši pozornost a chuť se nad nimi zamýšlet. Napadá tě k tomu něco? Přijde mi vlastně, že čím více výraznější změna, která je vlastně velmi jako polaritní, tak je podezřelejší nějaká. Tak. A teď se dostáváme k samotné podpoře dítěte. A to už si myslím, že budou slajdy, které vás budou určitě hodně zajímat, protože všechno ostatní předchozí, co jsme zmiňovali, jsou věci, které určitě znáte, uvědomujete si, už jste někde četli, slyšeli a tak dále. Ale to, jak podporovat dítě, tak tam můžete mít ještě nějaké otázky, otazníky, fakt si klást otázky, jako co můžu dělat a co už je moc a tak dále. Tak v tom bychom vás chtěli velmi podpořit, abyste vy zase podporovali ty děti. Protože asi úplně na úvod, než se pustíme do probrání toho slajdu, bych chtěla říct, že učitelé bývají dětmi zmiňovány, alespoň u nás v krizové pomoci, když děti přijdou, tak učitelé bývají dětmi zmiňovány jako jedny z prvních zdrojů a osob, kterým tyto děti důvěřují. Když pátráme v nějaké sociální sítě, komu by se mohli svěřit, kdo je nějaká blízká osoba, která je pro ně fakt důvěryhodná, tak vždy ty děti mezi ostatními lidmi, kteří jsou třeba jako z blízké rodiny,
tak zmiňují nějakého oblíbeného učitele nebo učitelku. Takže byste měli vědět, že jste velmi důležitými osobami v životě dětí a že na vás děti myslí i mimo školu, že jste pro ně zdrojem podpory, opory, nějakých dobrých povzbudivých věd. Někdy řeknete něco, ani nevíte a to dítě si to fakt pamatuje. Nese si to až do dospělosti. Jo, tam mě tenkrát paní učitelka řekla jen tak dál. To bylo skvělý, ten tvůj výkon. Jo, pro vás asi běžná věc, ale pro ty děti to mnohdy bývá třeba úplně jediná povzbuzující pochvala nebo ocenění nebo nějaká pozitivní zpětná vazba, kterou dostali, protože ji normálně neslyší. Škola je navíc místem, které je nezatížené traumatem. A to je taky důležité si uvědomit. Děti, které přichází z náročného rodinného prostředí, v té škole se fakt cítí dobře. Najednou to trauma tam není a škola je pro ně naprosto známé prostředí, které je předvídatelné. To slovo předvídatelné je tam důležité, protože tam je rozvrh hodin, třída vždycky na svém místě, paní učitelka za katedrou, spolužáci většinou tak jako kolektivy dlouhá léta stejný, nebo minimálně tam ty děti se prostě znají dlouhá léta spolu. Je to předvídatelné, protože ví, co bude na oběd, protože tam existuje nějaký jídelní lístek na celý týden, ví, kdy bude tělocvik, kam se chodí na záchod, že tam je dozor, že tam má kabinet školní psycholožka a mnoho dalších. Jo. Pro vás běžné místo, jak to funguje, a pro děti naopak zdroj bezpečí, úplně ostrov bezpečí, který je pro ně velkým zdrojem. Bezpečné místo s jasným řádem a nejenom tím rozvrhem hodin, ale i tím, jak se tam vlastně jako lidé chovají, jaké chování je vyžadováno. Jo? Že někdo, když někomu ubližuje, tak je tam dospělý učitel, který řekne, ne, toto se tady vlastně... to slovo, který nepodporuje, nepodporuje, nebo toto sem nepatří, s tím to nesouhlasíme. Tak to jsou všechno věci, které zvyšují pocit bezpečí dítěte v té škole. A jak je můžete konkrétně podpořit? Tak děti, které jsou dezorganizované tím, co se děje doma, tak jim velmi pomůže, když jim někdo pomůže strukturovat si čas a práci. Oni to prostě sami nezvládnou. Je to pro ně velmi těžká disciplína nějak si ten čas strukturovat, protože jsou roztěkané, myslí na 100 věcí najednou. Takže když je tam někdo, kdo jim pomůže ten čas si strukturovat, tak je to sklidní, oni najednou ví, co mají dělat. Někdy je k tomu potřeba zapojit i naši vlastní kreativitu. Fakt je jako doslova jim nabízet různé způsoby kreativní, které jim pomůžou ten čas strukturovat. Můžou to být značky, samolepky, různé barvičky, kterými se zvýrazní ty jednotlivé aktivity, které do školy patří. Může to být i rozfázování nějaké práce pomocí přestávek a pauz, které jsou i nad rámec. Protože pro ty děti je hrozně těžké se soustředit dlouhodobě. Oni potřebují fakt kratší úsek. Proč to děláme? Je proto, abychom dítěti co nejvíce pomohli cítit, že bylo v něčem úspěšné. Dokud mu v tom nepomůžeme, tak úspěšné nebude. Bude v tom koloběhu, který jsme tady popisovali. Nemůžu se soustředit, nejde mi to, kašlu na to, už mě to štve, začnu provokovat radši nebo vykřikovat, nebo odcházím na záchod, protože prostě už to nedávám. Prostě najednou tomu potřebuji uniknout. Ale když je tam někdo, kdo jim pomůže, tak je to fakt sklidní a nebo tak. Nechci říkat, že je to úplně kouzelný zaklínadlo, ale pomůže jim to. Když budeme toto trpělivě nabízet, tak jim tím pomůžeme zvládnout to. Napadá mě, že pro děti, které doma zažívají násilí, je důležité, jak si říká, zažít nějaký pocit úspěchu, ale taky nějaký pocit kontroly. Protože to, co je typické pro situace s traumatickým podnětem, je, že zažíváme situace, které nemáme pod svou kontrolou. Je to velmi nepříjemně prožíváno.
škola právě může být místem, kde ten učitel vyjadřuje důvěru tomu dítěti, že si může kontrolovat svoje pracovní pole, že si může kontrolovat věci, které se ho nějak bezprostředně týkají, a dává mu pocit zažít ten pocit kontroly, který může být potom léčivý, protože to je něco, co nemá. Jo, přesně. Super, že to říkáš. No. A díky tomu pocitu kontroly ty děti vlastně můžou najednou mít cíl a směřovat k nějakému cíli, který není příliš náročný. Jo? Mm-hmm. Postupně prostě po těch malých cílech, tak díky té kontrole ho pak fakt můžou dosáhnout a mít ten pocit úspěchu. A nejenom pocit úspěchu, ale ještě i super pro děti, když se můžou cítit, že jsou užitečné v něčem. Když jim učitel dá nějaký konkrétní úkol, dej tohle, teď prosím tě, připni toto na nástěnku, dej to kam chceš, kde ti to přijde, jako tak to dítě dostane pro vás možná banální úkol, ale pro něj to je, jo, něco jsem mohl udělat. A teď je to v té třídě třeba díky mně hezké. Nebo zalí kytky. No, to, co mi přijde, je důležité, aby učitelé věděli, že se mohou děti ptát na to, co by jim pomohlo. Nebo i pomoc reflektovat, jak se cítili v nějaké činnosti, kterou dělali. Protože to je to, co ty děti v rodin často neznají, že by se někdo ptal na to, jak se cítí, jak se mají, jak to prožívají, co by jim pomohlo. A učit děti nějak reflektovat svůj způsob bytí, který může být potom nějakým opěrným bodem. Když se cítím dezorganizovaný, tak zpětně tou reflexí, jak se cítím, jak si umím pojmenovat své emoce, tak může být nějaký protilék nebo nástroj, jak nějaké pocity bezmoci zvládat. Tak a dostáváme se k posledním dvěma slajdům plným textu. Ale jsou to důležité slajdy, protože vlastně poukazují na to, jaká je role pracovníků škol a potom, jaké jsou kompetence pracovníků škol. Jsou to trochu podobné a zároveň trochu jiné informace, tak si to pak nějak vysvětlíme. Je důležité asi si uvědomit, že pracovníci škol mají opravdu jedinečné postavení v kontaktu s dětmi. Jsou to lidé, se kterými se děti setkávají každý všední den. Jsou s nimi v kontaktu dlouho. Půlku dne, velkou část dne. Ve škole trávíme hodně času. A pracovníci škol jsou ti, kteří jsou zase dlouho s dětma. Takže je to takový nějaký vzájemný vztah, který mezi váma vzniká. Máte možnost vidět děti každý den, a to v různých situacích. To je ta jedinečnost vlastně každý den v různých situacích. A pak ještě i v průběhu vývoje těch dětí. Na základce jsou děti 9 let, takže to se opravdu jako vyvíjí a vy to všechno vidíte, můžete být svědky tady tohohle vývoje. Můžete poznat komunikační strategie dětí, to, jak se projevují, to, jak zvládají konflikty, jak se vztahují nejenom k autoritám, ale i ke svým vrstevníkům, vůbec k aktivitám obecně, jak se staví ke sportu, jak se staví k tomu, jak se učit, jak jsou pečliví, poctiví a tak dále. Takže vy si vlastně můžete vždy všimnout, když je něco jinak s dítětem. Proto se škola stává vlastně jedinečným místem záchytu dětí, kterým se něco děje, záchytu ohrožených dětí. Často to tak bývá. My se u nás v krizové pomoci s tím setkáváme, že škola nás upozorní na děti, nebo škola děti pošle za náma. Takže vlastně z tohodle, z téhleté své role se nebojte ptát a o to dítě zajímat, když ho dobře znáte dlouhou dobu, tak vlastně vy máte jedinečnou možnost si s tím dítětem promluvit nebo mu dát najevo, že ho vidíte a vnímáte, že se s ním něco děje. Vy můžete vlastně porozumět situaci dítěte a i třeba porozumět tomu v tom kontextu, buď se něco děje ve třídě, nebo se něco stalo doma a dítě vám to řekne. Nejde o to
dítě vyslýchat nebo na něho zakleknout a prostě teď hned mi řekni, jako co se s tebou děje, to určitě ne. Tak by to ani nefungovalo. Dítě by bylo vystrašené, protože se v něm odehrává právě ten proces. Můžu se svěřit, nestane se něco, nevezmou mě rodičům, jo, je fakt vystrašené, takže je důležitý citlivý přístup. A ten vlastně probíhá přes to naladění na dítě a na to, že mu dáme najevo, hele, já vidím, že se s tebou něco děje. Mm-hmm. Jo, a když bys chtěl, tak mi to řekni, jako zajímá mě to a nechci, ať na to si sám. To je vlastně ta message pro děti, které by měly vědět, kterou by měly vlastně dostat. A když se pak něco dozvíte, tak vlastně tou rolí je uvědomit si, že ve škole jste v týmu, že na to nejste sami a že tam jste jako tým pro dítě. Nikdy nejste s tím dítětem osamocený učitel nebo jakýkoliv jiný pracovník školy. Vždycky máte za zády oporu toho školního týmu. Mm-hmm. Napadá mi, že to není jenom v té možnosti jít se poradit se svými kolegy, ale domluvit se na to, aby i jiný kolega se podíval svýma očima na to dítěte, aby se mohlo setkat více názorů a více jakoby úhlu pohledu, aby se ten daný učitel necítil zatížený tím, že by to měl být on sám, který tu situaci nějak vyřeší nebo má vyřešit. Jo, rozhodně. Jo, znovu vlastně ještě i připomeneme, opravdu nemějte na sebe tlak na jakékoliv vyřešení té situace nebo vytváření závěru. To je zodpovědnost dalších institucí. Mm-hmm. A ještě u téhle, v tomhle bodě mě napadá fenomén fascinace příběhem. Mm-hmm. Je potřeba ho tady zmínit, protože vlastně, když uslyšíme od dítěte, že se mu neděje něco dobrýho, že se mu naopak děje něco zlýho, tak tady tyhle ty příběhy různých forem násilí, zanedbávání a tak dále mají tendenci fakt jako vtahovat. A v tomhle momentě je důležitý si toto uvědomit a říct si stop prostě. Pracovat s vlastní zvědavostí. Všichni máme, je to úplně přirozený jev a právě proto na to máme dávat pozor. Mm-hmm. Jo, ta fascinace příběhem dítěte je pro dítě další druh ohrožení, když to musí vyprávět. Ono to nemusí vyprávět, protože pro nás není důležitý ten příběh. To, co se stalo, vlastně ani nepotřebujeme do detailu vůbec vědět. Pro nás je důležité to dítě. Takže nevyptávat se, nedoptávat, jenom spíš se zajímat o to, jak se cítí, co by teď potřebovalo, čemu můžeme být my užiteční. Naopak ten přístup, kdyby učitelé vyslýchali dítě, co a jak, by byl vlastně velmi kontraproduktivní, protože víme přímo od policistů, kteří se pak zabývají násilnou činností na dětech, tak víme, že vlastně nechtějí, aby dítě přišlo k výslechu už nějak předpřipravené, aby ten příběh nemělo předzpracované, protože se z toho příběhu nebo z toho výslechu může vytratit mnoho podstatných informací, které jsou právě potom potřebné pro to vyšetřování. To znamená, i když takové dítě se potom obrátí na nás nebo na vás jako na krizovou pomoc, tak vlastně nezahajujete automaticky nějakou terapii. Opravdu je to spíš jenom krizové ošetření dítěte, jak mu ošetřit aktuální pocity, dát mu podporu pro to, aby zvládlo tu náročnou situaci trestního řízení, ale nijak to dítě nevyslýcháme a ani se to nedoporučuje učitelům nevyslýchat, netahat žádné detaily, to opravdu patří až těm orgánům činným v trestném řízení. Ano, je to tak a je to důležitý. Vlastně to dítě potřebuje jenom náš prostý lidský zájem. Jo. Prostě dát najevo, že vnímám, poskytnout mu prostor, trpělivé naslouchání, vnímat jenom aktuální potřeby. A ve chvíli, kdy to dítě získá důvěru, tak pak ano, můžeme se ho zeptat, jo? To, ale v klidu. Prostě tobě někdo ubližuje, něco se děje. Ale víc i klidně ho zastavit. Pak OK, aha, tak to je potřeba řešit. Jo? A nejseš na to teďkom sám, díky, že jsi mi to řekl.
Ono napadá mě, že je dobré i v té situaci potom mu potvrdit, že všechny ty emoce, které prožívá, ať je to strach, stud, nějaký zmatek, jsou prostě přirozené v té dané situaci a ukázat, že má možnost je projevit, prostě jenom s ním být a nechat ho třeba plakat. Jo, to je důležitý. Nechat vyplavit ty emoce i. A tohle bylo teda sekce role pracovníků škol a teď už se dostáváme ke kompetencím. A tady jsme chtěli vlastně nějak vystihnout to, čím jste vy jako pracovníci škol vlastně kompetentní ty situace nějak uchopit dobře. Je to vlastně jenom ten samotný fakt, že jste dospělí. Všichni pracovníci školy už to vás činí kompetentními a vlastně zodpovědnými za to, jak převzít vlastně možnost započetí pomoci tomu dítěti. To jsem řekla zvláštně, ale jak započít pomoc dítěti? Jo. Ta kompetence samozřejmě pramení i z toho vzdělání, z té kompetence pedagoga. Otázka je, jestli na pedagogických fakultách se někdy tomu věnuje někdy nějaký jako předmět, jak postupovat v takových případech. Ale jasně. To je jiná věc. Ne? Jasně. Jo, ale dá se to pilovat, jo? Můžeme pilovat to, jak vnímáme signály, které dítě dává najevo. Možná nás to fakt jako nikdo neučí, ale spíš my, když víme, že tady tohle můžeme vnímat, tak pak začneme vlastně si víc všímat. Vlastně víme o tom, že další ta kompetence, jo, je to, že my jako dospělí vlastně víme, že dítě komunikuje podle svých nejlepších schopností a možností, který v tu danou chvíli má. Když se toto uvědomíme, tak nám to zase pomůže trochu se zastavit, nereagovat hnedka třeba naštvaně, jo, co to tady mám za potížistu, ale fakt jako si uvědomím, aha, pozor, tak to může něco znamenat. My máme tu schopnost jako dospělí se v tomhle zastavit a zvědomit si to. Taky jsme velmi dobře znalí těch všech aspektů, které komunikaci dítěte limitují. My prostě víme, že to je malé dítě, že nemá takové zkušenosti jako my. Víme, jaký je jeho stupeň vývoje, že je to buď prvňáček, který je celý natěšený a chce prostě fungovat, nebo že je to nějaký puberťák, který prostě teď aktuálně fakt toto je něco, co vůbec nezajímá. Prostě to víme. Víme také, že děti můžou mít naučené vzorce chování z domu. Že to, že se projevuje agresivně, nemusí hned znamenat, že to dítě je takové, může to znamenat, že se to naučilo z domu. Prostě takhle to tam u nich doma funguje. Jo, takže můžeme i tohle brát. Podně myslím důležité taky odlišovat od toho, že dítě, které je agresivní, tak má agresivní chování, ale neznamená to, že je agresivní jako člověk. Že vlastně důležité brát, že projevy dětí jsou projevem v chování, ale neznamená to, že by měli narušenou jako osobnost, nedělají to schválně, je to jenom opravdu nějaký signál, kdy třeba můžou volat o pomoc takhle. Můžeme taky mít náhled na to, že dítě prožívá nějaký vnitřní konflikt. Je to vlastně to, co už jsme tady taky zmiňovali, že doma se dítě necítí dobře, ale zároveň prostě tam bydlí. Musí tam být. Musí se tam vrátit z té školy. Takže i tohle naše uvědomění je nějaká další kompetence, kterou můžeme zužitkovat. Můžeme taky přemýšlet o tom, jestli dítě vůbec ví, že se jako s ním děje to proto, že něco není OK. Jo? Nebo že dítě ví, že existuje nějaká pomoc. Často neví. No, tak i nad tím můžeme přemýšlet. Bohužel násilí má takovou schopnost, že když v něm žijeme, tak ztracíme rozlišovací schopnost, že vlastně velmi bagatelizujeme to, co se nám děje a uvykáme tomu. A bohužel děti potom, když přijdou do jiného prostředí a vidí, že se dá komunikovat jinak, tak můžou být ve velkém zmatku, že doma zažívají něco a že tohle nemusí být tou normou. Tak jsou v tím nějak jako zatížené. Jo, díky za to, že to říkáš. Mě ještě napadlo, vlastně, když jsem tady mluvila o tom, že ty děti, když pochází
rodinných poměrů, kde je násilí, takže jsou pak vlastně citlivější na, na hluk, křik a tak dále, nebo různé rány. Ale naopak, já jsem tehdy zapomněla říct, že ty děti můžou být vlastně méně citlivé. Už to vůbec nevnímají, je to pro ně jako běžná norma. A sami to potom i dělají. Tak to je ještě důležitý asi říct. I když už to není tady na slajdu. Tak. My vlastně máme obecně schopnost ty signály zachycovat. My máme schopnost o nich přemýšlet. A to tak, že je nebereme jako něco jednoznačného. Nebo tohle znamená to a to. Prostě můžeme si být vědomi toho, že je široká škála nebo varianta možných vysvětlení. A tohle si ponecháváme jako možnost a tím pádem to je jako vlastně další dobrý způsob, jak pracovat s těmi signály, které zachytáváme. Můžeme to pojmenovat, co se děje. A tím pádem, tím pojmenováním už se lépe orientujeme sami. Víme najednou, co dělat. Jo? Když to dostane jméno, tak k tomu může být někde i nějaký metodický pokyn nebo nějaký postup. Můžu to začít řešit s kolegy, svěřit se a tak dále. To je fakt důležitý. Škola je tým pracovníků. Nejste v tom s dítětem sami a já to vlastně i vrátím zpátky, protože tady na tomhle slajdu jsou ještě důležité věci. To, že vlastně vy máte k dispozici podporu. Vedení školy pravděpodobně bude chtít rozvíjet váš všímavý přístup. Můžou vám nabídnout různé vzdělávání. Existují kurzy, které tady tohle podporují a vy je můžete prostě využít. Můžete využívat tu vzájemnou podporu a zvážit i možnosti intervizí nebo třeba i supervizí, když je nějaké dítě, se kterým se nevíte rady, něco vám tam nesedí, tak možná vás tím přemýšlením může provést i supervizor. Celé by to mělo vést k tomu, že škola si vědomně staví jako za cíl mít všímavý přístup ke svým žákům, že to je něco, co je nahlas pojmenované, že pedagogové chcou postupovat takovýmhle způsobem a že je možné v takovém otevřeném prostředí a atmosféře ve škole říct, já si teďka nevím rady, já nevím, nedovedu se rozhodnout a brát to, že je to možné, že je to normální projev a když nevím, tak se obrátím někde a nechám si poradit. Myslím si, že každé krizové centrum, každá organizace nebo i orgány ospody a policie, všichni mají nějakou konzultační činnost, takže je možné se na ně obrátit a nechat si v tomhle poradit. A všechno by to mělo být v zájmu hesla, které tam uvádíme na, ve spodu, kde je vlastně vždycky lepší, i když spustíme nějaký planý poplach, tak nebát se, protože pokud bychom nezachytili aspoň jediné nebo jediné ohrožené dítě, tak by to bylo vlastně velmi jako nebezpečné, nebo nechceme tohle. Takže tohle všechno vlastně, co jsme zmínili a na co jsme upozorňovali a v čem jsme vás chtěli podpořit, to vše můžete dělat, využijte těchto vašich možností, protože to potom bude dávat dětem jistotu. A že nejsou ve své situaci sami, že je možné nějaké řešení a že je tady někdo v jejich životě, kdo na ně dává pozor nebo kdo si jich všimnul, s kým můžou mít tu takzvanou pozitivně korektivní zkušenost, která přepisuje ty negativní a je to velmi mocný vlastně proces. To dítě ten zážitek už má. Nikde o něm neslyšel, nečetl si o něm, ale fakt ho zažil. Takže to už mu zůstane navždy, tahle ta vzpomínka. Je to fakt nová zkušenost. A vy vlastně můžete být pro děti novým vzorem do života. Kdy třeba neměli ty vzory takový, jaký by mít měli, tak vy jim můžete být. Mm-hmm.
Tady jsou vyjmenované organizace, které se specializují na pomoc ohroženým dětem. Jsou v rámci celé České republiky, od naší organizace přes Dětské krizové centrum tady v Praze, Centrum Locika, které vyloženě se specializuje na ohrožené děti a děti vyrůstající v situaci domácího násilí, Dům Tři přání, které má mnoho různých služeb a pomáhají taky i celým rodinám, kde vyrůstají ohrožené děti. Akorus, jako místo nebo organizace, která provozuje i azylový dům pro osoby ohrožené domácím násilím. Myslím si, že bych těch organizací mohlo být daleko více. Dneska je vlastně velmi obtížné sehnat psychologickou a psychiatrickou péči pro děti a míst, které by byly specializované pro pomoc ohroženým dětím, je málo. A mělo by být zájmem státu, aby budovalo takové centra. Ale důležité je, že vlastně vůbec někdo ty děti zachytí, že někdo rozpozná a že někdo těm dětem řekne, že to, co zažívají, nemusí zažívat a že ta pomoc existuje. A myslíme si, že právě škola je takovým důležitým místem. Tak a to už jsme na konci. To už jsme na konci. Prezentace. Tady ještě uvádíme odkazy, kde jak příručku týrané, zneužívané a zanedbávané dítě můžete získat, kde si ji můžete zdarma stáhnout na stránkách Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy i na stránkách nadace Sirius. Je tam k dispozici i to metodické doporučení. A my vám tady s mojí kolegyní Májou děkujeme za pozornost a děkujeme, pokud budete všímaví a nebudete se bát zahájit pomoc pro ohrožené děti. A také vám přejeme, ať se vám ve vaší práci s dětma daří a ať vás to baví. Naschledanou. Naschledanou.